Takže zdravím vás, přátelé. Dneska bych vám rád představil naše signalizátory Neon. Neony děláme buď to Neon TX3 v barvách modrá, zelená, červená a fialová, nebo Neon TX3 Black. Určitě se ptáte, jaký je rozdíl mezi Neonem TX3 a Neonem TX3 Black. V podstatě jde jenom o designovou úpravu, jinak funkcema jsou signalizátory úplně totožné. Neony TX3 mají barevné gumičky, barevné nápisy, barevné zapínání. Neon TX3 Black mají černé gumy, černé zapínání, decentní bílý popisek. U neonu jako takových nejdou měnit barvy, tudíž si vybíráte z těchto čtyřech základních barev. U neonu Black barvu poznáte tak, že je dole na šroubu, anebo samozřejmě při zapnutí diod. Tak, pojďme se podívat na funkce, které neon má. Takže pojďme se podívat, jaké funkce neony mají. Zezadu tlačítko vypnout a zapnout, zmáčknutím signalizátor zapneme. V tuhle chvíli máme signalizátor zapnutý. Na signalizátoru můžeme volit senzitivitu od 4 mm do 15 cm, můžeme měnit hlasitost od úplně na hlas po úplně potichu a samozřejmě můžeme měnit i tón. Tón změníme tak, že podržíme tlačítko zapnout a vypnout a stále ho držíme. Projedeme mód zadního majáku a dostaneme se do módu nastavení hlasitosti. V tuhle chvíli můžeme tlačítko pustit a kolíčkem sensitivity si vybíráme hloubku tónu. Vidíte, že ta škála je velice rozmanitá. Vybrali jsme si nějakou výšku tónu a tlačítkem, opět zadním tlačítkem vypnout a zapnout, potvrdíme. V tuhle chvíli máme uložený tón a máme nastaveno. Tak, jak jsem ukazoval, máme v podstatě i mod zadního majáku nebo pozici zadního majáku a ta slouží k tomu, pokud vyvážíte, tak nepotřebujete externí světlo. Tenhle maják vás je schopný navést na nějakých 250 až 300 metrů zpátky přesně k prutům. Zapíná se následovně, stisknete tlačítko vypnout a zapnout a podržíte ho 3 vteřiny. V tuhle chvíli mám zapnutý mod majáku, který ze začátku bliká rychleji a po chvíli se to blikání vlastně zpomalí a problikává. Pokud chci vlastně tenhle mod majáku zase vypnout, tak zase vemu tlačítko zapnout, vypnout. Vypnu celý signalizátor delším podržením, znova ho zapnu a v tuhle chvíli už mám maják zase vypnutý. Signalizátory mají akusticky odstupňovaný padák oproti jízdě dopředu. Co se týče LED diod, máme tady 16 diod a automaticky tam, kam jezdí, jede ryba, jestli jede ryba k vám anebo od vás, tak vlastně diody jedou podle toho. Co je na neonu úplně super, že vlastně vidíte tím, že je průhledný, tak vy vidíte i záběry z boku. Jak u Q9 RGB TX i Neony TX3 mají funkci mute, kdy jedním krátkým stisknutím tlačítka vypnout a zapnout si aktivujete tuto funkci. Máte minutu na to, abyste si vyšponovali silon, pěkně si uložili prut. Po minutě signalizátor se sám zaktivuje, anebo jedním krátkým kliknutím na tlačítko vypnout a zapnout, signalizátor zaktivuju. Automaticky k našim signalizátorům Neon TX3 a TX3 Black v sadě dáváme příposlech RX6. O tom si povíme někdy jindy, jaké mají funkce. V sadě máte klíčenku
a samozřejmě i sadu náhradních baterek a gumiček, tak jak u všech našich sad. To jsou naše signalizátory Neon TX3 a Neon TX3 Black a budu se těšit u dalšího videa.